Spoluvlastnictví je ošemetný vztah. Každý jsme individualita a málo kdy se názorově ve všem shodneme. Typicky u nemovitostí jeden chce spravit střechu, druhý investovat do zateplení domu. Jiný spoluvlastník chce svůj podíl prodat, ale protivný a sociální soused mu svou hlučnou existencí snižuje cenu majetku. Sestry, které dnes stanou před soudkyní Barbarou, mají jiný problém. Nepůjde totiž jen o pozemek s cvičištěma pro psy a o provozní budovu. Půjde také o spoluvlastnictví muže. Co přesně se mezi sestrami Raškovými odehrálo, nám ukáže dnešní soudní jednání. Sedněte se, prosím. Zahajují jednání v právní věci navrhovatelky Zdeny Raškové proti odpůrkyni Haně Raškové o návrhu na zrušení podílového spoluvlastnictví podle paragrafu 1140 a následně zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit či pozměnit? Trvám. Nikdo mě nemůže donutit, abych dále podnikala se svojí zatrpkou sestrou. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Zdena Rašková je ambiciózní a umí si jít za svým. Musí však vědět, co vlastně chce. Donedávna to vypadalo, že se chce věnovat psům a péči o ně. Psi má ráda pořád, ale také si přiznává, že nejradši ze všeho má peníze. Pokud jí někdo nestojí v cestě, je přátelská a milá. Zdenka byla vždycky trochu povrchní a cynická. Ale já vím, že v jádru je to hodná holka. A umí být i citlivá. Takže její hlad po penězích odpouštím. Prostě jenom jedná krátkozrace. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Hana Rašková byla pro svoji sestru Zdenu vždy tak trochu i matkou, protože věkový rozdíl mezi nimi byl moc veliký a jejich světy byly moc vzdálené. Hana je srdečná, v něčem naivní a idealistická. A protože je to ta starší sestra, má pocit, že svou mladší sestru musí donekonečna hlídat a bdít nad jejím blahem. I když si Hanka myslí, že jsem proti ní zaujatá, přesto jí mám ráda. Prostě už jenom musí pochopit, že jsem vyrostla, že už nejsem ta malá holčička, kterou pořád musí vychovávat. Chci si jít svojí vlastní cestou. Pane právní zástupce, navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, paragraf 1140 občanského zákoníku stanoví, že nikdo nemůže být nucen setrvat ve spoluvlastnictví. Má mandantka s odpůrkyní jsou majitelkami podílového spoluvlastnictví dvou pozemků o celkově výměře 4900 metrů čtverečních, včetně jedné budovy. Má mandantka navrhla odpůrkyni dohodu na zrušení spoluvlastnictví a rozdělení majetku na dvě poloviny. Odpůrkyně na dohodu nepřistoupila. Navrhujeme proto zrušení a vypořádání podílového spoluvlastnictví. Dle něhož je odpůrkyně povinna vyplatit mou mandantku ze spoluvlastnictví pozemků částkou 7 milionů korun českých. Děkuji. Děkuji. Tak, paní navrhovatelko, postavte se. Ve spise stojí, že společně se svou sestrou na vašich dvou pozemcích provozujete kinologické cvičiště. Něco se od té doby změnilo nebo došlo v tomto směru k nějaké změně? No, je to pravda, provozujeme cvičák pro psy, ale já už chci skončit. To provozování cvičiště bylo i vaším zdrojem příjmu? Ano. Nechápejte to tak, že už bych neměla pejsky ráda nebo že bych s nima nechtěla pracovat, to ne. Sama mám teriéra, ale pes už je pro mě spíš koníček. Pro sestru způsob výdělku. V tom se neshodneme. Tak vy chcete vyplatit nejen z podílu na pozemcích, ale také ukončit společné podnikání. Rozumím tomu dobře? Ano, s ukončením podnikání sestra souhlasí, ale z pozemků mě vyplatit nechce. Protože děláš velikou chybu. Jednou toho budeš určitě litovat. To nech, prosím tě, na mě. Žádný smluvní ujednání mě nebrání, abych se z podniku vyvázala.
To, že ty s tím nesouhlasíš, respektuju, ale nic to na mém názoru nemění. Tak, paní navrhovatelko, ve spise jsou uvedené také konkrétní údaje o tom, že společně vlastníte 4000 metrů čtverečních, takzvané ostatní plochy, ano, a dále 900 metrů čtverečních zastavěné plochy, kde se tedy nachází provozní budova. Je to tak? Je to tak, ještě k té provozní budově sestra ji teď nechala velmi draze zrekonstruovat a buduje z ní psí hotel. Podle mého názoru to jsou vyhozené peníze. Teď tady jde ale přece hlavně o ty psy. Mívala si psy ráda, nevím, jestli se něco změnilo. Jde o to, aby ty psy měli komfort, aby s nima měli lidi kde cvičit. Proto budujeme psí hotel. Ty buduješ psí hotel. Proti mé vůli. Jenom v tom utápíš peníze. Tak, paní odpůrkyně, já vás ujišťuji, že dostanete prostor k tomu, abyste se mohla ke všemu vyjádřit. Já se vrátím k té provozní budově. Tam máte tedy společné sídlo vaší firmy. Je to tak v této provozní budově? Ano, to je pravda, ale podle mého názoru je nesmysl v tomto oboru dále podnikat. Proto z toho chci ven. My jsme slyšeli ve vašem návrhu, tam zaznělo, že tedy jste chtěla pozemky rozdělit na půl. Můžeme se u tohoto zastavit? Jak konkrétně byste se sestrou dělila? Ano, já jsem jí navrhla, že bychom pozemky rozdělili na půl, ale o tom ona nechtěla ani slyšet. Sama dobře podle víš, je to blbost. Škoda dělit. Ne, je to blbost. Sama to dobře víš, teď to cvičiště by na polovině pozemku být nemohlo. Takhle to nejde. Vy jste tedy poté vaší sestře nabídla, aby vás vyplatila? Ano, nabídla jsem jí to, ale to samozřejmě odmítla s tím, že na to nemá, že je to hloupost a že hlavně nevím, co dělám. Vy jste vaší sestře učinila tedy návrh dohody mezi vámi. Ten jste učinila slovně, tedy ústně, anebo písemně? Ano, jednou jsem mi to řekla. Jednou jsem mi to řekla a to ti jako stačí jako záminka k tomu, aby si tahala sestru po soudech? Máma by ti musela nafackovat. Mámu nech laskavě na pokoji. A mě taky. Proč jste návrh dohody neučinila písemně? Řekla jsem jí to dost jasně. Nenapadlo mě, že se bude stavět na zadní. A že mi v mých skoro 30 letech bude diktovat, co mám dělat. To opravdu ne. Ale pak jsem jenom zírala, když jsem se dozvěděla, proč není schopná mě vyplatit. Proč vás nemůže vyplatit? Protože všechny naše společné peníze narvala do té barabizny, ze které si teď dělá psí hotel. Domluvili jsme se na tom, že uděláme psí hotel. Já do toho dala i vlastní peníze. Chápete to? I svoje vlastní peníze. Je to blázen. Dobře, vaše sestra tedy investovala vaše společné firmní peníze, jak tomu dobře, pokud tomu tedy dobře rozumím, také své soukromé peníze. To investovala tedy do té rekonstrukce, ano, vaší společné provozní budovy, je to tak? Ano, proti mé vůli, ale. Měli jsme na to smlouvu. Jak můžeš říct proti mé vůli? Podepsala si. Popište rozsah rekonstrukce. A na jakou částku se vyšplhaly ty stavební úpravy? Ano, na tom jsme se bohužel nedomluvili, ale ona udělala totální rekonstrukci, nechala pouze obvodové zdi, narvala do toho skoro 2 miliony korun. Jinak všechno udělala úplně nové střechy, rozvody. Kdyby to zbourala a postavila novostavbu, tak by to vyšlo levněji. Dělala jsem to pro naše společné podnikání, proto aby jsme byli zabezpečené, aby ty psy měly pohodlí a komfort. To bys ty měla vědět, když se cítíš jako velká podnikatelka. Jseš magor. Tak, paní navrhovatelko, vy jste došla k názoru tedy, že vaše sestra dělá nějaké podnikatelské kroky proti vašemu vědomí? No, to úplně ve skutečnosti ne, protože sestra je správkyní našeho majetku a je jednatelkou. No tak to znamená ale, že ty vaše společné peníze investovala legálně. To nepopíráte? To ne. Dobře. Ve spise, paní navrhovatelko, čtu, že jste sepsali a podepsali smlouvu, kde je váš souhlas s tím, že vaše sestra začne s rekonstrukcí budovy a její přeměnou na psí hotel. Vy jste ale řekla, že chcete s podnikáním v této oblasti skončit. Řekla jste to také své sestře? Samozřejmě, že jsem jí to řekla. A kdy jste jí to řekla? Před podpisem té smlouvy? Samozřejmě, že před tím podpisem. To je blbost. Proč jste tedy podepsala onu smlouvu o tom, že jste souhlasila s výstavbou psího hotelu? To jsem podepsala v opilosti.
Tak já si vezmu tu vaši smlouvu a tam si můžu přečíst, tam je odstavec tedy, ve kterém se uvádí, že smlouvu sepisujete dobrovolně a při plném vědomí. Ano, ale sestra mě k tomu donutila, opila mě a pak jsem to podepsala. Když jsem jí chtěla říct, že chci od toho dávat ruce pryč, tak jí to vůbec nezajímalo. Narychlo chtěla investovat naše společné peníze proti mému přesvědčení. Tak to přece vůbec nebylo. Ty jsi smlouvu podepsala a potom si chtěla couvnout. Jak jsme mohli couvnout z něčeho, co už bylo rozjeté? Ty finance už byly investované do hotelu. Dle vašeho názoru, co by bylo nejlepší s těmi pozemky a s tou budovou udělat? Podle mého názoru by se to mělo prodat. A z jakého důvodu si to myslíte? Vydělali bychom na tom obě. Ona si může koupit lepší, větší pozemek, lépe situovaný, než je ten náš momentálně. To je na periferii, pro každého je to daleko. Už v tuto chvíli vím o nějakých pozemcích, kde by bylo možné udělat cvičáky, ten její psí hotel. Dobře, děkuji. Paní navrhovatelko, soudu to prozatím stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, odpůrkyně s navrhovatelkou se věnují psům a kynologii již od útlého mládí. Záměr vybudovat psí hotel uvedený ve zmíněné smlouvě nosili v hlavách již delší čas předtím. Tato smlouva byla sepsána oběma stranami dobrovolně. A nejen, že opravňuje mou mandantku k podnikání všech kroků při rekonstrukci současné provozní budovy a její přestavby na psí hotel, ale také se ve smlouvě jasně uvádí, že kynologické cvičiště zůstane na pozemku označeném jako ostatní plocha zachováno. Navíc požadavek navrhovatelky na prodej pozemku nebo vyplacení podílu zásadním způsobem narušuje podnikatelské záměry mé mandantky. Nesouhlasíme také s výší částky, kterou navrhovatelka požaduje. Navrhujeme tedy, aby soud návrh zamítl v celém rozsahu. Děkuji. Děkuji. Tak, paní odpůrkyně, postavte se. Vy jste ten váš podnikatelský záměr sepsali s vaší sestrou před 3 měsíci. Souhlasí to? Ano, souhlasím. Tak bylo to ještě předtím nebo potom, co vám sestra oznámila, že hodlá ukončit podnikatelské aktivity s vámi? Bylo to určitě předtím. Bylo to předtím a jestli sestra tvrdí něco jiného, tak lže. Potřebovali jsme zrychlit, potřebovali jsme tu smlouvu podepsat, protože už byla kompletně sestavená a ten podpis byla jenom formalita. A pokud jsme chtěli začít s rekonstrukcí, tak podepsala jsem to na co pod čekat. Tlakem. Podepsala jsem to pod tlakem, opila si mě a donutila to podepsat. Muselo to tak být. Ne, tak to rozhodně nebylo. To by prostě ty akorát neakceptuješ to, že chci podnikat v jiném oboru. V jiném oboru, v realitách. Vím, že chceš podnikat v něčem jiném, ale jenom proto, aby si namastila svou vlastní kapsu. Chci mít rodinu a děti a vydělávat peníze, co je na tom špatného. Nepřipustím, aby moje děti chodily v obnošených hadrech jako já celý život. Všechno jsem nosila po tobě. To ano, ale taky si uvědom, že naše mamina neměla na to, aby kupovala nové věci jak pro tebe, tak i pro mě. A holčičko zlatá, nemysli si, že já jsem to měla jednoduché. Místo toho, abych si chodila s kamarádkama, abych si chodila na rande, jsem hlídala tebe, když máma nebyla doma. Tak mi to prosím tě teď nevyčítej. Tak, to si myslíš jenom ty, protože furt... Ne. Všechno si řešíš podle svýho. Na můj názor nikdy nebereš ohled. Paní odpůrkyně, pokud jsem dobře pochopila, vy jste měli tady před chvilkou takovou výměnu názoru, tedy v předchozím výslechu paní navrhovatelky, kde jste řekla, že jste investovala taky své peníze. Je to tak? Je to tak. Vy sama nemáte žádné finanční závazky, nemáte rodinu? Ne, nemám rodinu. Můj bývalý partner se ukázal jako pěkný parchant a odešel za mladší. Za to si můžeš sama, pořád jenom zkuhráš. Chlapu můžeš mít kolik chceš. To, že od tebe Patrik odešel, je jenom dobře. Stejně jste se k sobě nehodili. Jak můžeš něco takového říct? Vůbec to sem nepatří, jestli jsme se k sobě hodili nebo nehodili. To je snad jenom naše věc. Tak, paní odpůrkyně, mě teď zajímá jedna podstatná záležitost. Vaše sestra od vás požaduje za vyplacení podílu 7 milionů korun. Vy si dokážete představit tu variantu, že byste tuto částku sestře vyplácela postupně? Ne, nedovedu, protože 7 milionů korun je absolutně scestná částka. Dobře, děkuji. Soudu to prozatím stačí. Právní zástupce navrhovatelky, máte nějaké doplňující otázky na paní odpůrkyni? Rozhodně mám, děkuji.
Postavte se, prosím, paní odpůrkyně. Máme tady tedy nějakou smlouvu uzavřenou mezi vámi a mojí mandantkou, vaší sestrou, ohledně výstavby psího hotelu a dalšího společného podnikání. Popište mi, prosím, okolnosti podpisu té smlouvy. No, na smlouvě jsme pracovali asi tak 2 měsíce. Průběžně pomáhal nám s tím můj tehdejší přítel, právník Patrik Kocman. A smlouva už byla vlastně úplně hotová, kompletní. Podpis už byl jenom formalitou nakonec. Vy jste mi neodpověděla na otázku, paní odpůrkyně. Mám ji zopakovat? Okolnosti podpisu smlouvy, ne co předcházelo podpisu. Okolnosti podpisu, ta situace mě zajímá. Smlouva je podepsaná, co víc chcete? No, protože jsi byla pod tlakem a ona mě musela donutit jí podepsat. Čili naposledy se vás ptám, jaké byly okolnosti podpisu té smlouvy? Paní odpůrkyně? Nemáte odpověď pro mě? Ne? Dobrá, proč nedokážete zkrátka přiznat, že jste svoji sestru opila a donutila jí podepsat tu smlouvu? Co si to tady vymýšlíte? Jak můžete vidět, jak to bylo? Byl jste u toho? Nebyl jste u toho? Ano, na oslavu jsme si otevřeli víno. Ale sestra podepsala smlouvu absolutně při smyslech a dobrovolně. Dobrá, to je vaše tvrzení. Řekněte mi, proč zpochybňujete odhad soudního znalce, který vlastně odhadl cenu té nemovitosti a tedy i pozemku na sumu 14 milionů korun a vaše sestra po vás požaduje polovinu, tedy 7 milionů korun. Proč tu sumu zpochybňujete? Protože v tom posudku jasně stojí, že pozemek by měl takovou cenu jenom v případě, že by se parcela, která je teď provozována jako cvičiště, převedla na stavební parcelu. No ale vy nerozumíte tomu, že v tom případě by to bylo výhodnější pro obě strany, jak pro vás, tak pro vaši sestru? Cena vlastně toho pozemku by se minimálně zdvojnásobila. Tím pádem by opravdu vy jste dostala svých 7 milionů v případě prodeje a moje mandantka taky. Za těch 7 milionů byste si třeba mohla koupit později větší, lepší pozemek a pokračovat potom s tím svým plánem postavit psí hotel. Proč sebe i svoji sestru vlastně chcete ochudit o ten zisk? Námitka, vážený soude, kolega tady pořád argumentuje fiktivní cenou pozemku, která by byla až v případě, pokud by se tenhle pozemek převedl na stavební pozemek, ale v současné době se jedná o ostatní pozemek, to znamená, že ta aktuální cena je 5 milionů korun a s tím musíme kalkulovat. Námitka se přijímá, pane právní zástupce, soud bude vycházet z aktuální tržní ceny toho pozemku, té nemovitosti, ano? Položte jinou otázku. Děkuji. Dobrá, děkuji. Paní odpůrkyně, jaká je tedy podle vás hodnota toho pozemku, tedy konkrétně mě zajímá ta část 4000 metrů čtverečních a pak ta zastavěná část 900 metrů? Tak 1,5 milionu za tu větší část, za tu plochu s tím cvičištěm 4000 metrů a 3,5 milionu za pozemek s budovou. Takže přesně tak, jak řekla moje právní zástupkyně, maximálně 5 milionů. Děkuji, nemám další otázky. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, mám, děkuji. Paní odpůrkyně, vy už jste tady řekla, že jste nějakou částku investovala ze svých peněz. Pokud byste tedy musela paní navrhovatelce vyplatit nějaké peníze, jaká částka by to byla? No, z pozemku cvičiště bych jí dala polovinu, tedy zhruba z těch 750 tisíc korun. A vzhledem k tomu, že jsem do budovy dala svůj vlastní milion, tak bych byla ochotná vyplatit jí z toho pozemku 1 milion korun. Takže tady máme částku 1 750 000 korun. V jakém časovém horizontu byste jí byla schopna tuhle částku vyplatit? No, při mých možnostech, dejme tomu, do 15 let v nějakých poměrných částech každý měsíc. Ty jsi snad zešílela. Já mám nárok na svůj podíl hned, ne jak ty si určíš. Paní odpůrkyně, pořád se tady kalkuluje s částkou 14 milionů korun, která by tady vznikla až v případě, pokud by se jednalo o stavební parcely. Ale vy víte, jakým způsobem paní navrhovatelka přišla na tenhle nápad se stavebníma parcelama?
Přesně vím. I mi to říkala, že má na stavebním úřadě známé a že by takový převod uměla zařídit. Počkejte, uměla zařídit znamená, že tady snad mluvíme o nějakých úplatcích? No, já bych takhle napřímo bych o tom strašně nerada mluvila, protože se mi vůbec nechce věřit, že ona by byla něčeho takového schopná, ale při těch podmínkách, jaké jsou, si nedovedu představit, že by to bylo jinak. Takže ano, o úplatcích mluvíme. Jsi se úplně zbláznila, to jsou jenom tvoje spekulace. Nejsou, to jsou tvoje spekulace, drahoušku. Tvoje spekulace z pozemky. Jde ti o svoji kapsu. Počkejte, mě zajímá to, jak jste řekla, že při těch podmínkách, jaké jsou, znamená to, že by tenhle pozemek bylo problematické převést na stavební parcely? Určitě, protože přesně na hranici našeho pozemku, toho cvičiště, začíná přírodní park. Takže pozemek cvičiště spadá do ochranné zóny tohoto parku, takže vlastně podle územního plánu není možné na tom pozemku stavět jakoukoliv novou zástavbu. Takže opravdu by se pouze musel přistoupit k nějakým nelegálním machinacím, což asi nikdo se do ničeho podobného nechce pouštět. A právě z toho důvodu bude asi jednodušší nechat tenhle pozemek dál sloužit tomu účelu, kterému slouží tedy psímu cvičišti. Určitě. Dobře, děkuji, nemám další otázky na svou mandantku. Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky k paní navrhovatelce? Ano, mám, děkuji. Postavte se. Paní navrhovatelko, já vám položím velice jednoduchou otázku a požaduji jednoduchou odpověď. Je pravda, že jste si s paní odpůrkyní psali e-maily ohledně psího hotelu? Ano, ale to byly jenom nápady. Takové myšlenky, co by kdyby... Co by kdyby co? Kdyby naše firma prosperovala, což se ale nedělo. Vy nám chcete tvrdit, že vaše firma neprosperovala, i když jste si platili dvě brigádnice a jednoho profesionálního cvičitele. To snad svědčí o tom, že se vám dařilo, ne? No, ale pořád jsme byli na nule. Protože jsme investovali. Investovali jsme a za účelem dalšího zisku. To byste jako velká paní podnikatelka měla vědět. To určitě. Přesně, paní navrhovatelko, jak říkáte, pokud jste tedy byli na nule, tak to jenom z toho důvodu, že paní odpůrkyně peníze investovala, aby je pak mohla později zúročit. To je vše. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Tak, pane právní zástupce, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, mám, děkuji. Paní navrhovatelko, tím, že vaše sestra, jak se vám brání v podnikání, tím, že vás neustále jako svazuje tou smlouvou. Řekněte mi, jaký je váš podnikatelský záměr? Kam směřujete? Já bych chtěla podnikat v nemovitostech. Mm-hmm. Tenhle nápad už ve mně zraje delší dobu, docela jsem se tomu věnovala. A i díky tomu vím, že náš majetek má potenciálně mnohem vyšší cenu jako stavební parcela, než jakou má nyní. Má k tomu vašemu rozhodnutí věnovat se realitám také vztah ten fakt tedy, že si plánujete založit jaksi rodinu? Tak samozřejmě rodinu bych chtěla a připadala bych si jako špatná matka, kdybych nechala jen tak ležet miliony ladem. Co bych pak těm svým dětem řekla, že jsme mohli být milionáři, chodit do soukromých škol, značkově oblečený, ale jejich tetička má radši psy než lidi. Co to tady na mě zkoušíš? Jak můžeš říct takovou podpásovku? Vždyť moc dobře víš, že kdyby ode mě Patrik neodešel, dávno už bych měla děti s ním. Co pochybuju? To, že od tebe odešel, je jenom tvoje chyba. Tak dámy, já vás požádám o to, abyste nekomunikovali mezi sebou. Pane právní zástupce, pokračujte. Vy odpovídejte pouze v tuto chvíli na otázky pana právního zástupce. Pokračujte. Děkuji. Paní navrhovatelko, jaký je podle vás důvod toho, že vám vaše sestra vlastně brání ve vlastním podnikání? Tak podle mě to je prostě o tom, že si mě pořád chce nějakým způsobem poutat k sobě a ovládat mě. Byla tady zmínka o nějaké e-mailové komunikaci ohledně vlastně toho záměru postavit na tom pozemku nebo rekonstruovat budovu a postavit psí hotel. Zkuste to prosím nějak ty e-maily vysvětlit, přiblížit, co tam šlo. To samozřejmě byla úplná hloupost. To byly z mé strany jenom nějaké nápady a ona z toho hned začala stavět vzdušné zámky. Byly to pouze nápady, nic víc. Jak můžeš tady mluvit o nezávazných e-mailech? Pomáhal nám s celou tou věcí i Patrik. Patrik je právník. No, dovol mi, abych se zasmála. Ne. Já jsem akorát
pozorovala, co tam smolí a jak se jí s tím snaží Patrik pomoct, nějaký korigovat. Dokonce i Patrik mi řekl, že to je podle něj úplný nesmysl. Ale v té době spolu byli, takže nějaký pomohl to dotáhnout. Já to tady, jestli dovolíte, uvedu na pravou míru. Jednáme tedy o Patriku Kocmanovi, právník, který teda tehdy byl partnerem vaší sestry. A ten vám pomáhal sepsat tedy smlouvu ohledně výstavby toho hotelu. Vy jste byla přítomná sepisování té smlouvy? No já jsem jenom říkala, co podle mě tam bylo špatně, ale sestra si to vzala jako výtku a... Jaký byl názor třeba pana Kocmana na tu smlouvu? Tak samozřejmě on říkal, že to je pitomost. Já už jsem jí vlastně tenkrát říkala, že od toho dávám ruce pryč, ale podle mě prostě narychlo chtěla investovat naše společné peníze proti mému přesvědčení. Vy jste už tehdy věděla, že nechcete pokračovat v tom podnikání. Jak došlo podle vás tedy k podpisu té smlouvy ještě jednou? To potvrďte, prosím. Jak jsem... Řekla, byla jsem opilá. Podepsala jsem to v opilosti. Sestra mě k tomu donutila a upřímně řečeno se to vůbec nepamatuju. To vůbec není žádná pravda, že bych tě k něčemu nutila. Ty si to všechno jenom sama zdržovala, protože jsi nedospěla a nevíš, co chceš. Smlouva byla hotová, podpis už byl jenom formalita. Jestli jsem tě o to poprosila, ano, poprosila, ale to přece není naléhání. Ne, ty jsi na mě naléhala. Prostě jsi mě donutila k tomu podpisu. Tak to nebylo. Ty seš ta, která potřebuje vodit za ručičku. Děkuji, to je z mé strany k mé mandance všechno, děkuji. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Patrika Kocmana. Svědku, v jakém stavu jste k oběma účastnícím jednání? Jsem bývalý partner odpůrkyně, její sestru navrhovatelku znám taky. Pane svědku, my tady máme docela neobvyklou situaci. Vás jako svědka navrhly obě strany. Vás si vyžádali jak paní navrhovatelka, tak paní odpůrkyně. Vy víte důvod tohoto postupu? Je vám to známo? Ano, je mi to známo. Dobře, tak jaká byla souslednost? Nejprve mě o svědectví požádala odpůrkyně. A vy jste se rozhodl její žádosti vyhovět, ano? Já řeknu to takhle, já jsem slíbil, že se dostavím. Ale jako můj svědek, ne její. Proběhla drobná změna plánu. Drobná? Drobná změna? To si ze mě děláš legraci? Buď tak laskav a okamžitě mi to vysvětli. Tak vy jste se tedy, pane svědku, rozhodl svědčit pro paní navrhovatelku. Ano, vy jste také jí slíbil. Ano, protože spolu žijeme. Nenechám co, prosím? Teď jsem asi špatně slyšela, já jsem myslela, že... Je to tak. Mě si tvrdil, že jsi odešel za mladší. Proč zrovna moje sestra? Je to tvoje sestra. Ano, je to moje sestra. Tak, paní odpůrkyně, já opravdu velmi chápu vaše emoce, ale pokusíme se dotáhnout toto jednání do nějakého zdárného konce bez zbytečných emocí, pokud je to možné. Tak, pane svědku, víte, z jakého důvodu jste měli cvičit k soudu ve prospěch paní odpůrkyně? Ano, paní odpůrkyně mě požádala, abych jí dosvědčil, že jsem jí pomáhal připravovat smlouvu o výstavbě psího hotelu. Dobře, děkuji. Tak pane právní zástupce navrhovatelky, můžete začít s výslechem pana svědka. Děkuji vám. Pane svědku, čím se živíte, prosím, řekněte nám. Jsem právník a podnikám v realitách. Čili dá se říct, že v realitách, v nemovitostech se opravdu vyznáte? Dá se říct, že mám do této oblasti určitý vhled. Výborně. Jaká byla vaše první reakce, když vás paní odpůrkyně požádala, abyste jí pomohl sestavit smlouvu o výstavbě psího hotelu na pozemku? Tak samozřejmě moje reakce byla zamítavá. Já si myslím, že ty pozemky mají rozhodně mnohem větší cenu a pokud by se převedly na stavební parcely, tak při troše štěstí mohli by se mnohem lépe zúročit.
Čili jste nepovažoval výstavbu hotelu za dobrou investici? Rozhodně ne. Rozhodně ne. Já jsem ti ale řekla, že do žádných úplatků se nepouštím. Já jsem nemluvil o úplatcích, mluvil jsem o štěstí. Pane Svědku, když tedy váš postoj k tomu projektu byl negativní, proč nakonec jste se rozhodl, že pomůžete tehdejší ještě teda partnerce své paní odpůrkyni vypracovat tu smlouvu? Byla v tom asi určitá míra solidarity. Věděl jsem, že se jí chystám opustit a myslel jsem, že pro ní bude důležité, když se po mém odchodu upne na ten svůj sen. Ty jsi věděl, že se mě chystáš opustit? Ano, věděl jsem to. To už jsi chodil s ní, nebo co? Proč? Ne, to následovalo až potom. Jak jste mi to mohli udělat? Takhle mě podvádět? Hajzlové, hnusný. Pane právní zástupce, pokračujte. Čili, pane svědku, ta vaše motivace toho, že jste pomohl sestavit smlouvu, v podstatě byla projevem jakéhosi gentlemanství vůči tady paní odpůrkyni a vlastně jste se zachoval velice lidsky. Vy jste už cítil, že ten váš vztah končí a věděl jste, že zůstane sama, nechtěl jste, aby byla osamělá a proto jste ji chtěl jaksi zaměstnat třeba výstavbou toho hotelu, ano? Přesně tak, protože to bylo teda lidské. Co vy jste proboha člověče za kreaturu? Já se jenom snažím vysvětlit tak, postoj. Já vás pozastavím. Paní odpůrkyně, postavte se. Já vás upozorňuji na to, že pana právního zástupce budete zásadně oslovovat pane právní zástupce. Nechci slyšet slova jako kreatura a podobně. Můžete se posadit, jinak vám tedy opravdu udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Paní právní zástupkyně, mohla byste prosím připomenout, jak se usoudit? Děkuji, pane právní zástupce, můžete pokračovat. Děkuji vám. Pane svědku, jakým způsobem figurovala u vlastně stavění té smlouvy moje mandantka? Navrhovatelka Zdena se mi často svěřovala, jak je pro ní těžké sdělit svojí sestře, že se chystá skončit s podnikáním. Jsem si jistý, že tam proběhla nějaká e-mailová korespondence. Několikrát jsme se sešli ve třech. Měl jste vědomost o tom, že tehdy už paní navrhovatelka chtěla vlastně změnit své působení a nevěnovat se už dál psů? Ano, měl jsem o tom. Věděl jsem to, že se chystá tohle udělat. Dle mých informací tehdy řešila, jakým způsobem jí to říct. Je to pravda? Víte o tom? Ano, měla s tím problém. Nevěděla, jak to sestře sdělit. Byl to pro ní velký problém. Jak dlouho to trvalo, proboha? Jak dlouho jste mě spolu podváděli? Jak jste mi to mohli udělat? Vši hnusný. Můžeš si za to sama. Kdyby ses nechovala tak, jak se chováš a všechny si snažila omotat kolem prstu, tak... No dovol. Mně šlo vždycky jenom o to, aby ty se zněla dobře. Zůstala jsi mi na krku a teď mi to budeš vyčítat. Já už nejsem malá holčička, já už jsem trošku povyrostla. To by si měla uvědomit. Už mě nemusíš tahat za ručičku a říkat mi, co mám dělat. Evidentně musím. Evidentně na tebe musím pořád dávat pozor, protože ty vůbec nevíš, co mluvíš. A podívej se, jak to dopadlo. Paní navrhovatelko, paní odpůrkyně, postavte se. Já vám oběma, vy jste dostali obě už upozornění, oběma vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2,5 tisíce korun, můžete se posadit. Upozorňuji na to, že mohu pořádkovou pokutu udělit opakovaně. Posaďte se. Pokračujte. Děkuji. Pane svědku, paní odpůrkyně, jsem vnesla opět problematiku toho vašeho vztahu s mou mandantkou. Tak nám teda řekněte, kdy vlastně došlo k tomu, že jste jaksi si spolu něco začali? Stalo se to v době, kdy se projednávala ta smlouva. Cítil jsem, že se k sobě se Zdenou hodíme, trošku to mezi náma zaiskřilo. Vím, že to byl podraz, rozhodně z toho nemám dobrý pocit. No to se mi snad zdá. Čili toho i nějakým způsobem litujete? Ano, lituji toho a omlouvám se za to. Strč si svoje omluvy někam. Myslíš si, že po té době je to pro mě ještě tak důležitý? Jinak se ale myslím, že navrhovatelka je v právu. Dobře, pane svědku, souvisí nějak váš vztah s mou mandantkou s projednávanou věcí? Ano i ne, protože my se Zdenkou jsme celou tu dobu přemýšleli, jak to mám se říct, že spolu máme vztah. Při téhle situaci jsme spolu projednávali tu její smlouvu, měli jsme k tomu kritické výhrady. Byla to složitá situace. Mě by zajímalo z vašeho pohledu,
jakým způsobem došlo vlastně k tomu podpisu nakonec smlouvy o výstavbě hotelu? Žádný podpis se nekonal. Jak tomu máme rozumět? Ta smlouva nebyla podepsána. Cože? Já jsem si myslela, že jsem byla opilá, že si to akorát nepamatuju. Zkuste nám popsat teda, ta smlouva teda byla dokončená a... V době, kdy Hanka měla pocit, že smlouva je dokončená, ona úplně, dle mého názoru, dokončená nebyla, ale kdo by, kdy Hanka měla tenhle ten pocit, pozvala nás k sobě domů, pohostila nás, trošku jsme popíjeli víno a celou tu dobu se snažila Zdenku přesvědčit, aby tu smlouvu podepsala. Co bylo dál? Teda to se jí asi teda zřejmě nepovedlo? To se jí nepovedlo. My jsme se Zdenkou spíš zase řešili to, jak říct Hance, že spolu máme vztah. Pak se stalo to, že se Zdena opila a usnula. No ale v tom případě, pokud moje mandantka usnula a nebyla schopná podepsat smlouvu, no opravdu nerozumím tomu, jak tedy je možné, že ta smlouva je podepsaná momentálně. Protože to za ní podepsala odpůrkyně. Ne. Já jsem to viděl. To si snad ze mě děláš srandu. Takhle to nebylo. Že ty takovej andílek zase nejseš. Takhle to nebylo. Ty jsi normálně sfalšovala můj podpis? Nebylo to tak. Pane právní zástupce, pokračujte. Mě by zajímalo, pane svědku, pokud jste teda měl informaci o tom, jak to tedy celé bylo, že paní odpůrkyně ve jménu mé mandantky podepsala tu smlouvu, proč jste to své už tehdejší přítelkyni neřekl? To je dosti podstatná informace. Já jsem ten večer měl v hlavě trošku jiné starosti. Já jsem odvezl Zdenku domů. Tam se probrala, zůstal jsem u ní přes noc. Měl jsem opravdu v hlavě jiné věci. No, nevím, mě to připadá trošku zbabělé. Měl jste třeba v plánu jí to říct později? Ano, já jsem tohle měl v plánu, ale zkuste se trošku žít do mojí situace. Já jsem ráno přijel s nákladákem k Hance, odvezl jsem si svoje věci, oznámil jsem jí, že se s ní rozcházím kvůli mladší ženě, takže jsem měl přirozeně výčitky. V tom okamžiku by mi to připadlo jako dvojnásobný podraz, takže jsem se rozhodl, že to o té smlouvě, o tom podpisu, že o tom budu mlčet. Velice zajímavé rozhodnutí. Řekněte mi ještě jednu věc, už tady bylo zmíněno, že původně vás oslovila, abyste tady svědčil paní odpůrkyně. Z jakého důvodu teda došlo k té změně, že momentálně svědčíte v prospěch mé mandantky? Hanka, tedy odpůrkyně, v žádném případě nechce přistoupit na to, aby se smlouva o spoluvlastnictví, aby tato smlouva byla zrušena. Je v tom docela paličatá. My jsme se se Zdenkou rozhodli, že by nám stačila v tuto chvíli třetina, nebazírujeme na polovině. Já mám pocit, že Hanka je trošku mstivá. My jsme se rozhodli. Jestli tomu správně rozumím, vy jste navrhli předtím, než došlo k návrhu na soud paní odpůrkyně, že tedy budete o ní žádat jenom třetinovou hodnotu vlastně toho odhadu. Ano? Ano. S tím ona nesouhlasila a tedy jste přistoupili k návrhu na soud. Bylo tomu tak? Bylo tomu tak. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke svědkovi? Ano, mám. Pane svědku, mě zaujalo, jak jste řekl, že jste se s paní navrhovatelkou nějakým způsobem domluvili, že nebudete požadovat polovinu ceny, ale že budete požadovat pouze jednu třetinu. Ale co jste neřekl a co je důležité, že vy tady pořád kalkulujete s fiktivní cenou, to znamená s cenou, která by byla aktuální, pokud by se jednalo o stavební parcely. Já si myslím, že to, co říkám, je čistě obchodnické reálné zhodnocení. Já si myslím, že je to zcela mimo nějaké zhodnocení, protože aktuálně ty parcely absolutně nejsou stavební, tím pádem nemůžeme kalkulovat s nějakou fiktivní částkou. Ale pojďme prosím dál. Mě by zajímalo, jaký je váš vztah k panu Petru Kořánkovi, úředníkovi, který má na starosti změny územního plánu. Znám ho ze školy. A pana Hrubého, soudního znalce, který určil částku 7 milionů korun, znáte taky? Znám ho taky, ale to snad nic nedokazuje. No, což vy jako advokát asi velice dobře víte, že to nic nedokazuje, ale mě spíš zajímá, nebo zaráží, jakým způsobem tady kalkulujete s fiktivní částkou 7 milionů korun.
se zeptejte paní navrhovatelky. A najednou v tom paní navrhovatelku necháváte, to je zajímavé, ale buďte si jistý, pane svědku, že my velice rádi podáme návrh na prošetření pana, jak pana Hrubého, tak pana Kořánka, protože nás opravdu zajímá, jakým způsobem se věci schvalovaly a jestli to, co vy jste kdysi předtím schvaloval, vůbec bylo legální. Kdo ví, co se dozvíme, že ano. Děkuji, vážený soude, nemám další otázky. Dobře, děkuji, děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Magdalénu Vargovou. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastnicím jednání? Já jsem teta Zdenky a Hanky. A víte, proč jste dnes předvolána jako svědkyně? Ano, vím. Zdenka chce Hanku vyšplouchnout. Udělali spolu smlouvu na psí hotel a teďka Zdenka má zaječní úmysly a chtěla by tam postavit nějaké domy. Ale to proto jsem vám to nedala. Tohle to se nedělá, holky, to ne. Paní svědkyně, zastavím se u toho. Ty dva pozemky jste darovala paní navrhovatelce a paní odpůrkyni vy. Ano, rozumím ano, tomu dobře. Ano. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Paní právní zástupkyně, navrhla jste předvolání svědkyně. Můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, prosím, objasněte nám, z jakého důvodu jste věnovala svým neteřím pozemky. Holky od malička milovaly psy. A chtěli se o psi starat. Rukou dáním si slíbili, že si chtějí vybudovat psí útulek a něco takového. A proč si to slíbili? Jaký k tomu měli důvod? Ano, to vám řeknu. Slíbili si to proto, že před 20 lety náš soused otrávil naše psy. My jsme chovali teriéry, krásný, takový malinký, roztomilý. A ten soused, ten byl blázen. Prostě nenáviděl psy, nenáviděl děvčata. A když ty psy otrávil, tak děvčata se z toho málem zhroutily. A když si tedy tenhle slib dali, navrhovatelka z odpůrkyní, byl to pouze nějaký slib zraného mládí, nebo to brali opravdu vážně? Brali to opravdu vážně a trvali na tom i v pozdějším věku. Když potom Hanka měla promoci, a Zdenka maturovala, tak jsem jim dala jako dárek ty pozemky rovným dílem. A oni to v té době stvrdili například nějakou smlouvou? Ne, oni to nestvrdili žádnou smlouvou. Prostě tam chtěli jenom něco dělat s pejsky, chtěli udělat buď to útulek, pak začali dělat cvičák a podepsali smlouvu, Na psí hotel. To jsem ti ještě tetičko neřekla, že ona podepsala tu smlouvu za mě. Podvodnice jedna. Dělali jsme to takhle přece pořád. Kde co jsme za sebe podepisovali? Já jsem za sebe nikdy nic nepodepisovala. Žákovskou jsem ti podepisovala, když máma nebyla doma. Teď ti to najednou vadí? Paní odpůrkyně, postavte se. To, co právě zaznělo, mám to chápat jako vaše prohlášení o tom, že jste tedy tu předmětnou smlouvu opravdu za paní navrhovatelku podepsala? Ale takhle jsme to dělali pořád. Já podepisovala smlouvy za ní, ona za mě. Nechápu, co jí to teď vadí, ale přece o tu smlouvu tady teď vůbec nejde. Jde o zrušení spoluvlastnictví. Dobře, paní odpůrkyně, přesto je to velmi důležitý fakt, který vy jste prostě zatajovala. Já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu za nerespektování soudu ve výši 10 000 korun. Děkuji, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, máte nějaké další otázky k paní svědkyni? Ano, mám. Já už bych se pouze zeptala paní svědkyně, jestli jste dala tedy navrhovatelce i odpůrkyni tyhle pozemky opravdu na to, aby využívali na práci se psy, a nebo jste jim řekla, že jim můžou třeba pak prodat, nebo na nich začít stavět, nebo něco podobného? Ne, v žádném případě jsem jim to nedala, aby to prodali, aby na tom zbohatli. Odmala milovali psy a chtěli se pejskům věnovat, proto jsem jim to dala. Jako společně, aby to měli společně. Takže podmínkou bylo, Podmínkou bylo jenom chov psů. Mm-hmm.
Dobře. Buď to cvičák, nebo útulek, nebo hotel, cokoliv. Dobře. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkyni? Mám jedinou otázku, děkuji. Paní svědkyně, u aktu darování vlastně toho pozemku bylo nějak písemně zaznamenáno ta vaše podmínka, jak se má s tím pozemkem naložit, tedy že se má věnovat jenom na tom pozemku jak se psům a tam být psí hotel a tak dále a tak dále? Ne, pane doktore, písemně to nebylo, což mě teďka mrzí. Bylo to jenom ústně, protože jsem si myslela, že budou chovat ty psy, oni ty psy milovali. Jinak bych jim to vůbec nedala. Holky, styďte se, co to vyvádíte. Takhle k soudu jít proti sobě. Děkuji za odpověď. V tom případě to žádným způsobem po právní stránce neovlivňuje tento případ. Bohužel. Děkuji. Děkuji, nemám další otázky. Dobře, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší nemáme, strany děkuji. A z vaší strany? Nemáme. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Tak, právní zástupci, nyní máte prostor pro vaše závěrečné návrhy. Pane právní zástupce navrhovatelky, prosím, začněte. Děkuji. Vážený soude, trváme na našem návrhu v bodu týkajícím se ukončení spoluvlastnictví. Požadujeme, aby odpůrkyně mou mandantku z podílu vyplatila, a to na základě posudku soudního znalce, jež jsme předložili. Požadujeme částku 7 milionů korun českých v měsíčních splátkách po dobu 10 let. Děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně, váš závěrečný návrh? Vážený soude, s návrhem protistrany nesouhlasíme. Posudek soudního znalce nekalkuluje cenu k dnešnímu dni. Posudek, který podle nás nesplňuje zákonnou podmínku a je účelový. Navrhujeme soudu, aby návrh zamítl v plném rozsahu. Děkuji. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy i nadále trváte na svém návrhu? Ano, trvám. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy i nadále s návrhem nesouhlasíte, ano? Nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem České republiky. V právní věci navrhovatelky Zdeny Raškové proti odpůrkyni Haně Raškové o návrhu na vyplacení z podílu společného vlastnictví soud návrhu navrhovatelky vyhovuje v části o ukončení spoluvlastnictví. Soud určuje částku 2,5 milionu korun, kterou je odpůrkyně povinna vyplatit navrhovatelku, a to v horizontu 10 let. Částka je vypočítána ze současné hodnoty pozemku a majetku. Soud skončil, můžete odejít. Po rozsudku nebyl spokojený nikdo. A tak už to bývá, když každá ze stran zarputile trvá na svém. Přesto se ale po soudu cítí jako výherkyně Hanka, odpůrkyně. Dál provozuje kinologické cvičiště a otevřela i psí hotel. Nevydělává kdo ví jaké sumy, ale vyžije a dělá, co ji baví. A našla si nového partnera, instruktora výcviku psů. Je šťastná. Za to Zdena zůstala sama, protože jejího partnera Patrika po letech sbírání důkazů dopadla hospodářská kriminálka. Patrika zavřeli na 4 roky za podvody v oblasti nemovitostí a realit. Zdenka si však koupila domek na hypotéku, kterou splácí z peněz, které jí měsíčně posílá její sestra. Má jen svého teriéra, o partnera zatím zavadit nemůže. Až nyní jí dochází, že přišla o svou starší sestru. Bude se snažit se s ní usmířit. Zda se jí to podaří, už se však asi nedozvíme.